vám asi dalšího videa a jsme tady společně Matým, který se houpe tam vzadu na houpačce a budeme dělat všechny triky. Já mám jako první, nevím, jak to nazvá, a naučil jsem se to z internetu. Tak, štít a vrátí se na to. Už se nám jenom dělá úzel a já pak dodělám triky, teďka na chvíli vstupuje mafiáš, vstupuje a se máte. A dneska tady je jenom takový. Ten tomu se zrovna udělá úzel, že zatím nemůže. Jo, protože se mu to vrátí, tak já mám hudebka, kuba má celo toho. Já mám hudba představit. Jo. Můžu? Co? Co ještě chci vyjít? Je to jedno. Čekaj, já se to zapomnu. Tak. Tak. Ještě to probíhá. Zamotám. No, tak teďka jdu já asi. Jste jste to viděli? Já nevím, jestli jste viděli moje videa, kde jsem třeba udělal, no já mám hrozný. A s tím mám, jak jsem třeba udělal, jak jsem si ho koupil. To nevím, jak jsem jmenuje Lida. No, co? A to je tvůj kanál? Můj kanál, no. Kuba, pospěj, ty máš na to už pětače. Jestli jste viděli, tak tam jsem přestal Majero, jak se jmenuje. Jestli to nikdo neviděl, tak si napište Kuba Pospěch nové jojo, myslím. A se vám to tam ukáže, takový, jak tam je v krabice jojo. A cože točíš? Hry. Matyáš spíš točí hry, a jestli jste viděli to jojo, jestli ne, pak nějak takhle, jo, ale možná to asi nepůjde ani přečíst. Takhle, tam je takový to V a K a to je jakoby Vašek Kroutil. A Maty, dej to sem do kamery. Do kamery. Maty má takovýhle whipko. To mu to tam půjde vidět, já mám růžový, Maty zelený. Já mám jakoby lepší. Co ne. Sakra. No, tak hele, já myslím, že ukážu bratra. A pak zkusím tu vechrovku. Nežejdem celou, ale jenom. Že na bratra. Na trapézu. Jak to uděláš bratra prostě? Tak. Tak to se udělá tak. Takhle. Uděláš bratra. Takhle. Otočí. Několikrát. Takhle. Se nám dělá. To a měl by si mi to vrátit. Takže... Jenom bude možná špatné trošku. Já nevím, ale... Se ne, nebude. A natáčíme to ve dne po škole. A kdo neviděl, tak já vám asi pošlu odkaz. Dejte mi prosím odběr, odebírejte Matyáše. Ještě jsem Matyáš Pecháč. A mám takovou tu profilovku úplně divnou, nějaký takový lítejcí mimozemšťan. A nevím, jak si dělá. Profilovka? No, to naučím. Když mě odeberete, natočím další videa. Če za tyhle odběry jsem natočil právě tohle nový. A jsem to společně s kámošem. Já zatím nemám žádný lajky, tak... On nemá zatím žádný lajky. Já už nejde tam... Odběr. No odběr, já mám 4 odběry. Prosím, dejte mi jich aspoň... Nevím, kolik chcete, třeba 10? To je moc málo. Ne, to je moc hodně vlastně. Konec nedostávám. Dejte mi něco. Napište mi, co chcete natočit. Ale já natočím Minecraft. Ne, ještě ne. Já nemám
Já nemám tu zrcadlovku. Jakou zrcadlovku? Zrcadlovku a já si ji přeju od Ježíška, protože teďka to natáčím na tablet. Tak. To natáčím na mobil. Maty na mobil. No nic. Takže, mě se asi v příštím díle. Proč? No tak ještě je Maty. Ne, tak to nevím. Nebo a možná něco natočíme. Prodloužíme to ještě, ne, takže si zahrajeme třeba fotbal. Ne, já vím něco. Uděláme další video. Už se, napište mi do komentářů. No myslím, jestli, že už točíme dlouho, tak... Jestli už se nahrálo to nový video, jak tam má sluchátka mikrofon. Ale je to příšerný. Dá, ale, hele, tak když dáte odběr, tak prostě vám to jakoby posílá ty videa. No, když dáte odběr, tak dáte zapnout, tak vám to zapnout? Bude posílat videa, který jsem natočil. Já. No, ale musíte odebírat Matouš. Ten, kdo neodebíral, tak ho prosím odeberte. Byli bychom moc rádi. Juhu. Wow. Ne! Ještě udělám poslední trik. Always. Počkej, ještě. Up a na tablet. Co? Up a na tablet. Always. A teďka přátno. A teďka bum, trota, bum, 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 bum.